Čau, zdarec. Zase malinko hluk 3D kiskárny, dělám si akustické panely, takže kdyby to náhodou bylo hodně slyšet, omlouvám se. A rozjeli jsme na mým Discordu, roomku, kde můžete dávat své fotky, svých počítačů, počítačových koutků, uh, manscavů a vůbec jako všeho, co vás napadne, kde rádi trávíte čas. A zároveň s tím se samozřejmě můžete zeptat na moji kritiku toho koutku a zároveň s tím se můžete zeptat co a jak by se s tím dalo udělat, jaký na to máte budget a tak dále. Takže dneska úplně první díl, dámy a pánové. A jdeme se kouknout na vaše počítače. Hují, zdarec Majku, udělal jsem pár změn od minule, co na to říkáš. Viděl jsem tvoji reakci na studio Opata. Neříkám, že to má úplně špatný, ale když vezmu v úvahu, že mu streamování vydělává luxusní prachy, že by, to mohlo být, že by to mohlo být mnohem lepší a hlavně ve svým bytě. Já se tím neživím, ale snažím se svůj PC koutek postupně zlepšovat a hlavně ho mám ve svým bytě a ne u sestry. To jsem neřekl já, kdyby někdo z opatových fans chtěl být toxický, neřekl jsem to já, řekl to hují. A jaký počítač hují, jaký, jaký koutek hují má. A OK. Je to prostorově hodně úsporný, to je první, co já vidím. Co zároveň s tím vidím a neskutečně cením, parádní cable management. Super. Hele, sluchátka, gamepady, všecko příslušenství má svý místa. Mikrofon, Shure SM7B, pokud vidím dobře. Zároveň s tím vidím jeden, dva, tři monitory, vidím PC, pěkně udělaný přihrádky, sabíček, narvaný do přihrádky. Sabíček bych dal asi někam jinam, kvůli rezonanci, ale absolutně v pohodě. Další, co vidím, zase, jo, to vypadá buď to z 3D printu, nebo počkej, dáme si to ve velkým, to nebude z 3D printu, to je koupená, ta stěna na ukládání a na poličky a tak dále. Za mě pecka. Hele, jak to celkově vnímám? Je to hodně věcí natlačených na jedno místo. Líbí se mně, že si tady hraješ s externíma klávesnicema, jako jsou stream decky a podobně, takže toho máš asi hodně nastaveného. Líbí se mi, jak máš sladěný RGBčka v počítači k tapetě a vůbec k celé takové té náladě neskutečně cením, co mě přijde hrozně zajímavý a co mě přijde fakt jako hodně OK, je to podkrovíčko, ta zeseknutá střecha. Mně se tenhle ten koutek líbí, já mám rád takový jako decentně stisněný prostory, tady neřeknu ani slovo, ale asi bych to po svým učesal trošičku jinak. Možná bych si s tím vyhrál trošku jinak. Absolutně si myslím, že počítač by nemusel Uh, bejt tou dominantou toho stolu. A spíš by tou dominantou toho stolu měly být monitory. Vidím monitor na výšku a říkám si, ten kodér. Vždycky, když vidím monitor na výšku, tak si říkám, e ten je ten Borecikoder. To musí být Koder, prostě jinak nevím. Uh, je tady toho opravdu hodně. A na to, že je toho tady hodně, tak je to relativně velmi dobře učesaný. Já osobně se sám musím přiznat, že já to mi takhle znarvaný, tak to mám za chvilku tak. Zadbordelený, zaneřáděný, ale ne nesmyslama a odpadkem, ale různýma věcma popokládanýma po, po všude možně, že bych za chvilku absolutně nevěděl, která by je. Ale celkově se mi to líbí a cením fanart. Hují. Dobrá práce, vražko. Vezmu jsem to svoje, na počítači se mi asi někteří vysmějí pro objasnění. Kupovala jsem ho před třemi lety na Rychlo po tom, co se odvařil starý notebook. Potřeboval jsem na něčem rychle pracovat. Jo, vidíš to, my jsme se nepodívali na hujího specifikace. ROG Hyperion, Intel i5, není nejnovější, ale není to nejhorší. 470 k tomu OK, 64 GB RAM, já cením 64 GB RAM, že lidi nezůstávají na 32 GB, GB RAM. 500, 2 tera, 500, 3 tb Ty a třiterovka plotnová. OK? Já mám čtyřterovku plotnovou. A proti těm SSDčkům je to strašně, strašně pomalý. Sisoniky, 27 monitor, pěkně. K tomu 24 a k tomu zjistím někde to, to poslední je telka, to, co je nahoře, to je úplně jasný. G502 myška, dvakrát Xbox kontrole, tady se hodně hraje, tady se hodně paří, nice, nice, nice. Presonusy, repráky, aktivní, studiový s, se sabíkem, to jsem říkal, ten sabík bych dal vedle. Sluchátka G435. Logitech dělá docela dobrý sluchátka, musím říct, ale ještě raději mám sluchátka od Steel Seriesu. A ještě k tomu uh, Soundeus Fidelity 30, což je jako docela dobrý. Shure MV7, ne SM7B, ale MV7+, Plus, OK, OK, dobrý, tak to jsem se spletl externí zvukovka AL1, AI1, a teď, teď, nevím, jak je to správně, myslím, že AL1. A tady je jednoduchá základní zvukovka, která má něco do sebe a funguje velmi dobře. Já jsem zkoušel na ten jeden mikrofon s jedním XLRkem ještě od Elgata, a Elgato tam má parádně udělaný, to je Wave XLR, má tam parádně udělaný antipík, to se mně hrozně líbilo, tyjo a Stream Deck Plus, jasně, a Genius Numpad 110. Pěkný. OK. Takže tady máme sestavu od Mizdria, Ryzen, R5, K5600, x 6 jádro. To je taková slabší záležitost. K tomu Sapphire, RX 6600, 8 GB, za mě dobrý. 1 TB, 1 SSD a Case Deadpool Makube, OK, na to se podíváme. Na perifériích, vím, že Mizdria dělá se zvukem a podobně, takže tam má 27 palcový monitor, G5. Ta G5 je hodně oblíbená myška. Hodně oblíbená myška, co se dívám. Klávesnice HyperX. Alloy Origin Score, jasně. Logitech, eh, webkamera C525. Hele, to jsou takový ty... Já tomu říkám prostě šumítkový, šumítkový webkamery. Jo, stačí trošku mít světla, je to zašuměný a je to úplně hrozně zlý, tyjo. Mikrofon Louit, tady jako paleček nahoru, Louity jsou výborný. Migrameno Mozos. Ty Mozose nejsou špatný, rozhodně milionkrát lepší než nějaká úplně základní pružinovka, která je totálně, totálně vohráblá, jo. Reproduktory Logitech Z200 Black, Logitech tohle to umí. Já jsem taky měl před nějakou dobou Logitech repráky a byl jsem s nimi velmi, velmi spokojený. A zbytek věcí uh, Boss, MK2, Loop Station a Numark Party Mix. OK, tak se ukaž. Toto máme tu Voice, nebo spíš, no je to vlastně Looping Station, že jo. Takže cajk, rameno dobrý, jako za mě je toto absolutně na pohodu. A celý studíko, v maximální jednoduchosti já tady dám jednu jedinou výtku, fakt, fakt ale jako dám výtku, a to, že tyhle ty sinusoidový, tyhle ty sinusoidový pěny jsou úplně k ničemu. Jsou to absolutně totálně nejlevnější pěny, totálně nejlevnější pěny. A za mě já říkám nebrat. Základ, co bych já bral, jsou jehlany. Jo. Pokud se do toho pustíme, moment, tak já si teď dělám svoji vlastní na 3D printu difuzi a ještě teď budu tisknout jiný model, který bude potom ve středu téhle celé soustavy. Je to hafo času zabranýho a řekl bych možná i hafo peněz, ale furt to vyjde levněji, než třeba něco takového kupovat přímo v obchodě. Kdybych něco takového kupoval v obchodě, zaplatím kolem 15 tisíc. Mou vlastní cestou s mým vlastním 3D modelem zaplatím asi 6 tisíc korun. Jo? Takže půlku. Budu to mít tady, místo, tady jsou poslední molitany, ty půjdou pryč a budu tady mít tyhle ty difuzéry. Za mě ale v rámci pinové difuze, já říkám minimálně jehlany, které jsou sice trošičku dražší, ale už jsou vyšší, jsou pevnější a dochází tam k mnohem lepší difuzi zvuku. Ty sinusoidy jsou takový jako... Bráško, jako něco tam mám a myslím si, že je to dobrý. No a teď vidím v chatu komentář Ach ta židle. Ano, já bych tady okomentoval víc věcí, například absolutně nechápu, proč v držáku na mobil máš nadspaný odpadky. Ne, on to tak vypadá, jako dobrý, to je joke, jo. Hle, uh, je to celkem uklízený, celkem uklízený, takže říkám, říkám jako, jako dobrý, Mohlo by to být asi učesanější, ale v rámci totálního low costu, v rámci totálního low budgetu jsme asi na té e, nejzajímavější možné cestě k tomu, jak by se z toho postupně mohlo stát něco lepšího, zajímavějšího židle, je otázka e, komfortu a vlastních preferencí. Takže někdo může chtít Herman Mailera, OK, No a někomu stačí prostě obyčejná židle ukradená z kuchyně. Líbí se mně ale, že je to relativně učesaný, líbí se mně, že je to nějak logicky rozvržený a je vidět, že tahle ta holčina pracuje se zvukem, protože prostě se snaží sedět v tom stereu, snaží se s tím pracovat tak, aby, aby to dávalo nějaký smysl. A nejvíc klasický nůžky, který mám snad asi taky, jo, Wow, mazec. Dobrý, jako je to lowkostovka, Je to lowkostovka a pokud stačí, tak stačí. Kdybych já měl něco vyměnit, hele, mikrofon bych nechal, rameno bych nechal, asi bych si dal fakt něco lepšího na sezení, dal bych si větší monitor a postupně časem bych zapracoval na upgrade tu PC. Jo? Jinak třeba, co se týká stolní desky a tak dále, to už je každého preference. Já si teď budu objednávat dřevěnou masivní desku semka. A zase bude trošičku jiný komfort, trošičku jiný pohodlíčko a bude to trošičku nějak Ale i ta obyčejná dřevotříská s nějakým laminem je totálně v klidu. Ten pulitřík tam, ano, zase vidím komentář v četu, ten pulitřík tam je absolutně stylový. Dobrý, pojďme ještě na jednoho, ať z toho zase není jako hromov, Nebo dáme ještě dva, dáme ještě dva. Prostě nasazu slucháka, když je nebudu potřebovat. Ryzen R7, R7čka, 5800, Noctua coolery, cením. Noctua jsou výborný, Noctua jsou fantastický uh, ROG -čkovej Asus uh, Motherboard 32 GB RAM, jak to je taková klasička, že jo, jak jsem říkal minulé u toho, u toho u hojího, líbí se mi, když jdou lidi do 64, protože máš jako značnou rezervu a je to absolutní pecka. K tomu XFX RX 7900, to by asi jako mohlo být. 1 TB SSD -čko a zdroj ROG Strix 752 Gold Aura Edition. Já osobně tady jsem se naučil trošičku řešit víc, jako platinum, titanium edice a tak dále, právě kvůli účinnosti, kvůli funkčnosti. A uh, měl jsem, zkoušel jsem tu Gold Aura Edition. Měl jsem taky 750 w zdroj vodních a nebylo to zlý, rozhodně to nebylo špatný, ale mám radši jako tu větší jistotu. Jo? větráky Asus, jasně, kejska NZXT, NZXT jsou výborný. Hele, oni mají úplně fantastický doplňkový systém pro měření teplot, otáček a všeho, mají na to apku, mají na to displeje a vypadá to fenomenálně. Asus ROG Azov, dobrá klávesnice. K tomu myška Lamzu, mousepad Asus Skeber, Skeber, Hele, mám ho a jsem s ním spokojený, ale teď používám e, víceméně e, plastový umělohmotný hardmety, Jo? Webkamera Logitech C920 Pro, to všechno tyhle ty levely, a i brio a tak dále jsou prostě fakt šumítka webkamery, to nejsou. Jako, hele, je to dobrý dostačující level, ale musíš tomu jako hodně, hodně, hodně svítit. Jo? HyperXy, sluchátka, to je asi taková klasika, mikrofon, Endorphy, Solum, Broadcast, úplně neznám, ale proč ne? Speakers Edifiery, to je taky taková, abych řekl, klasika, tím taky jako nesklameš, nenaštveš a možná i celkem potěšíš. A Lightning, Rolej Lumis Keylight, na pohodu. Mám rád key lighty a líbí se mě tady, už to vidím na té fotce, že se tady pracuje s odrazem světla. Super, velký palec nahoru a white bar na monitoru, ne, počkej, lightbar, jo, jasně, e-light, screen lightbar, taky ho používám, nedám na to dopustit, nesvítí ti to do tváře, krásně ti to osvětlí pracovní plochu, absolutně parádní věc. 17 palcový monitor k tomu, ne, to je monitor mount, monitor mount, který unese 17 až palců a monitory máme jaký? Minul jsem to, nebo jsem to škrábnul někam. OK. Hele, tady se mně líbí takový jako smysl pro perfekcionismus. Je to jednoduchý, je to přehledný, keylight to smaží do zdi, jakmile máš bílou zeď, můžeš si to dovolit, ty nebudeš natvrdo vysvícený, pokud bys chtěl svítit na sebe, potřebuješ fakt jako hodně změkčený světlo. Jakmile to práskneš vozeď a ještě třeba druhý světlo strop, neskutečný nářez. Nebudeš nikdy úplně tvrdě vysvícený, protože odražený světlo prostě už dělá potom svý otuzeď, se to fenomenálně změkčí. Vidím strašně pěkný case, vidím krásně nandaný držák na pitíčko, na sluchátka, ta noha na ten mikrofon je celkem sympatická, vypadá to OK, vypadá to na kustom kukla do toho oranžová myška, pár oranžových prvků, já zbožňu oranžovou, takže tady dávám palec nahoru a vidím tady Liftor, stůl, nice, taky už si sedím za liftorem a jsem spokojený jak želvička. <kly> parádes hodně velký parádes jednoduchá deska, já třeba uh, hodně věcí do desky a vrtám. Prostě do toho vrtám, jako já rád vrtám, vrtám, víš jak. A dělám to proto, že je to pevnější uchycení. Jo, ale tady fakt jako vidím čistý, jednoduchý zázemí který možná jediný, co by mě rozčilovalo, by byla ta lesklá plocha na té bedně kvůli nějakým odrazům do obličeje a kvůli té zrcadlici se ploše teda v periferním vidění potom může rušit. Ale zase, monitor na stojáka, takže Borez nejspíš kóduje nebo něco, nebo potřebuje nějaký velký přehled o textu a podobně. Za mě je ultimátní, dobrý, jednoduchý setup. Velmi příjemný. Jako na oko je to fakt velmi příjemný. OK. A máme tady Unicorna který nám sice nedal žádný popisek, ale hodil nám semka svý PIDI Studio, svůj PIDI PC koutek a tady vidíš to, co vidíš. Dva monitory. Úplně bych asi byl trošičku jako marný z toho, že nejsou zarovnaný. Jo, že tenhle ten monitor by dal kousíček vejš. Trošičku bych si vyhrál s cable managementem. Tady je to naházený prostě, hele, buď jak buď, padni komu, padni, někam to šlo a nazdar. <coughs> Líbí se mně dvě klávesnice. Teď by mě zajímalo, jestli jsou to dva separované PC setupy, jeden je herní a jeden je streamerský, anebo jestli je to udělaný nějak jinak, ale v rámci jednoduchosti pár drobností bych na tom doladil, pohrál bych si pohrál bych si tady ještě asi s rozhozením těch prvků a počkej, já se podívám do prohlížeče, asi to zvětším. Tak, a věc, kterou bych tady určitě udělal a zainvestoval, by byla, tady je Xbox, takže jasně, už to chápu. Na Xbox napojený jeden monitor a tady je PC. Chápu to, chápu to, už to vidím. Já jsem si předtím že to držák na něco, ty A je to Xbox. Já nejsem konzolový, takže soráč, to nemůžu vědět. Ale co bych tady s Topero udělal? Zainvestoval bych do ramen pro monitory. Ten stůl je prostorově hodně omezený, takhle. Jo, má tady fakt málo místa. A ty nohy, samotná noha od počítače prostě, ať chceš nebo nechceš, zabere tolik prostoru. Možná i víc. Plus ještě něco jako monitor a tak dále, takže třeba tolik prostoru může zabrat noha. Plus na šířku něco, jo, takže celkově je to docela nepříjemné, jakmile to hodíš na ramena, za A uvolní se ti místo pod monitorem, za B uvolní se ti celkově místo a když něco potřebuješ, ten monitor prostě chytíš, otočíš, uděláš, co potřebuješ a zaparkuješ ho na svý místo. Takže toto je asi moje doporučení, tady bych prostě volil nějaký, nějaký ramena a dvojrameno za jedno uchycení, na každou stranu jedno rameno, půc, půc, monitory a do stejné výšky, protože třeba já nevím, jestli jsem jako ADHD nebo něco, ale se mnou ten rožek tady úplně, toto mě úplně jako rove za oči. Jo... <laughs> OK, ten byl jednoduchý a rychlej, takže pojďme ještě na jeden. A, ah, o, ano, nádhera, čikr, dámy a pánové, kuře, můj kamarád, přítel, blízký známý. Nakonec jsem se rozhodl, že to sem nahodím. Celkem dlouho jsem hledal jednoduchý setup, aby byl pěkný, čistý, funkční. Hotový ho mám letos začátkem léta, obdobně vypadal ceca rok zpět. Stůl, monitor, Gigabyte 32 palců, 165 Hz, klávesnice Logitech MX Mechanical. Tyhle ty klávesnice se mi líbí, ty jsou fakt dobrý, ty jsou fakt dobrý. K tomu MX Master S3, nádhra. Je to spíš takový, jako říká se o tom, že ty mastery, tyhle ty jsou spíš jako do kanceláře, ale no offense, absolutně v pohodě i pro hráče, velmi dobrý nastavení a velmi pokročilý nastavení zvládnou. Suchátka Razer Barakuda, k tomu repráky Fenda, wow, oba dva palečky nahoru. K tomu podložka Mosh Table má černá Elko. Pěkný, mám rád velký podložky. Miluju velký podložky a takovýhle. Že to nemáš prostě jenom pod myší, ale máš to přes třeba celý stůl. To je absolutně fenomenální, to je úžasný, jo. A pojďme na PC. Deska, TUF Gaming, na parádku, Ryzen 5, 7600, pěkně. K tomu 6900 XT, Nitro Plus. Wow! Čekám 32 GB jenom, teda kuře, u tebe jsem čekal 64, ale v pohodě. Uh, Lexar 1 TB, k tomu Deepcool cool uh, vodník na CPUčku, zdroj 850 W od Gigabyte. Já jsem asi jediný, kdo si prostě fakt kupuje Seasoniky a takovýhle, nebo jsem jeden, jeden z jediný teda. A bedná Montech SKVčko. OK, Světlo na monitor Xiaomi, mi lightbar. hej to má snad, to má snad každej a já říkám, že je to fantastická věc, protože i když ho teďka rožnu, a i když ho nahulím na max, tak on se minimálně promítá do té scény, ale tady na stole to funguje. A je absolutně fenomenální věc, A absolutně úžasná věc ten light K tomu Canon 400D, čistě provizuál. Ty jo, Maxi v Puky, v Alistojanu stůl a police s IKEA, potažené folie z Alzy, jelikož všechno je černé, práh rostliny, jo, nesmí chybět Van Dyvej plus dvojka, jasně. Tak se ukáž, kámo. a tohle chci vidět v high resu, tohle chci vidět v plném rozlišení. Ty jo, hele, úplně upřímně to vůbec nevypadá špatně. Repráky, repráky jsou možná krapet vysoko posazený, ale jsou dobře namířený dolů, takže nám zůstává to, co má být iPhone, jasně, ty jo, Airpody, parádička. Dobře usazený sluchátka, skvěle udělaný prosvícení toho caseu, skvěle zapracovaný. Co cením, co obrovsky cením, je ten cable management. Natažený v rohu. Pěkně, tady není jedna blbost, která by víceméně jako úplně zavazela. Tady není nic úplně špatně, trošku zeleného dodává takový ten pocit, takový ten jako relaxační safe pocit. Celkově toto je pěkný setup, toto je pěkný setup. A MX, MX Mechanical a MX Master za mě velmi dobrá volba. Jako celkově tohle se mně líbí. Zase, na to, že jsme v nějakým omezeném prostoru, jo, tady už začíná něco jiného, vidím tady topení a tak dále, jsme v nějakým omezeném prostoru, tak je to celkově hezky, příjemně zapravený, příjemně prosvícený a příjemně udělaný. Tady si prostě jdeš jako na relax zahrát, pokecat s kámošema na Discordu, za mě absolutně OK. Toto se mně líbí. Toto je jednoduchý, fajn, dobře udělaný. A není to žádným způsobem. No, jako není to nevyvážený, je to takový, takový zenový, tyjo. Je to prostě fakt na pohodku. Nemám na to co říct špatného. Jako jasně, tady bych, tady bych už mohl bazírovat, že Brácho, nějaká lišta by tady měla být kvůli tomu komerci a tak. Ale to, to jsou, to jsou malé věci, kdo tam kouká, že. jo. Spíš naopak se mě obrovsky líbí, že tady nevisí halda hadích e, změtí jako kabelů. Ale celkově je to fakt celý hrozně čistý, neskutečně učesaný. Toto je setup perfekcionisty. To se mně líbí. To se mně líbí. OK. Ale kdyby se taky chtěli nějakým způsobem okomentovat svůj PC koutek, přijďte k nám na Discord. Ten máte dole v popisku pod videem. Na YouTube budete odběr, like, komentář, co si o tom myslíte, jak vám to přijde. A čekněte mi kofí. A samozřejmě přijďte za náma live na stream na Twitch. OK? A ještě něco? Jasně, mějte se pěkně. A rozmazlujte se. Čau, čau, čau.